Podívejme se na boží slovo napsané v 1. Korinským kapitola 9, verš 25. Jednoho dne vstoupíme do věčného království nebeského. Bible nás učí, že když se nebeská brána otevře do kořán a my půjdeme k nebi, obdržíme mnoho slávy. Dokonce i mezi slovy zde je psáno, každý závodník se podrobuje všestrané kázni, Oni to podstupují pro pomíjitelný věnec, my však pro věnec nepomíjitelný. Existují dva typy korun: pomíjitelná a nepomíjitelná, která je věčná. Z tohoto důvodu je psáno, že musíme tvrdě pracovat, abychom získali korunu, která vydrží navždy. Musíme chránit tuto nepomíjitelnou korunu. Podívejme se na verš 26. Já tedy běžím ne jako bez cíle, bojuji ne tak, jako bych dával rány do prázdna. Místo toho, abychom jen žili, jak chceme, měli bychom si myslet, jak mohu chránit svou věčnou korunu života, co mám dělat, jak mohu vzdávat slávu Bohu, jak mohu zářit slávu Božího jména v samaří a až nakonec země. Tímto způsobem musíme přemýšlet o tom, jak potěšit Boha svými činy. Jak nesmyslné je bezcílně běžet nebo dávat rány do prázdna. Chránit něco, aniž bychom znali účel, nemá smysl. Nejprve si musíme uvědomit a vědět, co chránit. Zde je tedy napsáno: Já tedy běžím ne jako bez cíle. Bojuji ne tak, jako bych dával rány do prázdna. Musím chránit věčný život a království nebeské. Musím věřit Božímu slibu, že mi dá nebeské království. Musím si udržet víru. Musím chránit pravdu. To je podstata, kterou se musíme snažit chránit. To je to, čemu bychom se měli zasvětit. Nikdy bychom neměli být posedlí nebo oklamáni samotnou skořápkou a nakonec přijít o podstatu. Děkuji mnohokrát.